Druhé hodnocení dnešního zápasu, výhra 4-4 na Sokolovém. Hodnotitel Jirka Fron. Kirko, pojď se podívat na ten zápas. Tak já si myslím, že celkem slušný začátek, dali jsme rychlý góly, mohli jsme si to v klidu podržet, ale prostě to, co se stalo za stavu 4-1, nechat si tady ten náskok ujít a nechat se vyrovnat na 4-4 je prostě špatně, tak to být nemůže. Naštěstí jsme dali ty dva góly a dotáhli jsme do vítězního konce. Jak už jsem říkal Lukášovi Andělovi, nepoučili jsme se proti Sokolu, protože tam to bylo hodně podobné. Bylo to hodně podobné, říkali jsme si to v kabině, prostě je to těžký, no. Tak to dopadlo, snad se musíme poučit ještě do příštího zápasu, nebo prostě, já nevím, musíme si z toho vzít to špatné, co bylo, ale hlavně si z toho musíme vzít i to dobrý, že jsme to nevzdali i za tady toho stavu 4-4 a ty dva góly jsme ještě dali. Jeden z těch dvou gólů v závěru, za stavu 4-4, potom 5-4 a 4-4 si dal ty, takže jak to tam propadlo? Ani nevím, já jsem tam nějak, objel jsem beka, pak jsem to hodil na bránu asi někde skrz betony nebo břichem, já nevím vůbec, jenom jsem viděl spoza brány, že to tam spadlo. Pozitivum 6 střelných gólů, což je zatím nejvíc na domácím ledě i v celé sezóně. No, asi jsou překvapení všichni, nejenom my, ale určitě je dobrý, že to zašlo padat. Je jedno, jestli to spadalo proti Sokolovu, Kadani nebo Budějovicím, tam je důležité, že jsme ty góly dali, snad to bude padat dál. Teď už je 100% jasné, že ta dolní skupina nás nemine, takže nejlépe můžeme mít devátí nebo ideálně na těch prvních dvou místech do předkola playoff. S čím do toho půjdeme, do té nižší nadsazby? No tak vyhrát každý zápas, prostě do každého zápasu naplno a dostat se nebo zůstat na tom devátém, desátém místě nejhůř. No. Možná se zeptám, může nám pomoct, že budeme hrát trošku s těmi neúplně těžšími soupeři, abych to dal řekl při vší úctě k těm zbylým soupeřům, že bychom mohli udělat třeba nějakou sérii výher, dostat se psychicky nahoru? No, tak každý doufá, že to tak bude, ale hlavně nesmíme podcenit nic, jak se říkal, papírově možná slabší soupeři, ale bude to zápas jako každý jiný s každým soupeřem, takže jedno, jak říkám, jestli hrajeme s Budějovicem a Vsetínem nebo s Kadaní. Prostě viděli jsme v sezóně, že i s Kadaní umíme prohrát, musíme do každého zápasu jít naplno a jít na vítězství. Jirko, díky moc. Díky.